Vítám vás u informačky. Takže v informačce bych vám chtěl říct, že moje channely se docela mění. Teďka jsem sice na YouTube nový, podíval jsem se na můj starý channel a měl jsem tam jeden odběr. Teď jsem si řekl, a je mi to k ničemu, protože já se na ten starý channel vlastně nedostanu. Protože mě vlastně už asi před 3 měsícema změnili heslo, tak já jsem si zjišťoval prostě, kde ho vzít zpátky. Na e-mailu jsem to neměl, vůbec nikde jsem to nemohl najít, tak jsem se na to vykašlal. Založil jsem si nový, Voršin.cz, takže to je, jestli jste někdo viděli tam a něco, tak to je zase starý channel, protože teď mám zase nový channel, teď nevím, jak se jmenuje zrovna, asi Voršin 159753, fakt nevím. Jako ta přezdívka German 100 na starém, to je moje stará přezdívka, tu jsem používal ještě asi před 2-3 rokama, když jsem se přihlašoval na nějaké hry. A dík za jeden odběr zatím. To je fakt proč děkovat, že se ještě vysmějete. No, tak informačka. Ty channely měním, protože buď zapomenu mailovku, já se odhlásím, někdo se tam přihlásí, třeba se tam přihlásí kámoš a mně se ta e-mailovka prostě odstraní, takže já nevím, jakou mám e-mailovku a asi po 3 dnech zapomenu a jaké mám heslo, takže jsem radši většinou přihlašený já. Videa teďka nenatáčím moc, teď jsem natočil jedno, vůbec se mi to nenatočilo, nevím proč. Nenatáčím přes Frapsy, natáčím přes něco jiného. Úpravu videí nevím, jestli budu dělat, se musím zeptat kámoše o autorské práva, jak si to prostě požádat, teď nevím. Dík za ten jeden odběr, to fakt jako děkuju. A vlog, jestli jste viděli, tak byl taky o ničem. Normálně vlog jako jak vypadám, by jsem taky mohl udělat, ale o to si zatím nikdo nepíše. Takže jestli k tomuto videu někdo napíše do komentů, že mám udělat vlog, jak vypadám, tak ho klidně udělám, mě to nevadí. Ale pokud to bude nějaký fake, tak to je jedno, bez tak. Jestli to bude fake, tak budete chtít určitě další. No a to asi je to všechno. O tom natáčení jsem taky mluvil. Teď jsem vlastně měl Minecraft, jo, a já jsem si tam dával mod, takže jsem mi odstranil, jo, takže se mi tam ukázal modloader, nějaké blbosti a nestihl jsem to přečíst ani a už jsem měl Minecraft high, jo. Takže Minecraft jsem nemohl hrát ani, jsem si chtěl zahrát prostě, ale nemohl jsem, jo, takže blbý. Takže to je Minecraft. Teď mám Harryho Pottera, další takové hry, přemýšlím, že si stáhnu Terrarii, nevím, World of Tanks já si stáhnu, Counter Strike nehraju, no takže dobrý, takže asi budu hrát, no prostě napište mi do komentů, jakou hru mám hrát a kdo napíše jako první do komentů, tak toho si přidám na Skypeu a zahrajeme si tu hru spolu. Ale musí to být nějaká hra, třeba Minecraft nebo něco takového, jo. Protože když mi napíše 50 lidí třeba najednou, jo, tak já prostě nebudu ani zvládat. Prostě jeden napíše Minecraft, druhý napíše třeba nějaký Battlefield, třetí napíše třeba Terraria, čtvrtý napíše GTAčko, pátý napíše tamto, šestý tamto, ježiši. Na to ani nebudu mít čas to všecko s váma zahrát. Takže kdo první napíše do komentů, kterou hru, kromě GTAčka, Counter Strikeu a nějakých divných her, které se musí stahovat a má to hodně gigabajtů, což by můj komp už neunesl asi,
Jo, takže kromě takových her, kromě Battlefy, jo, tak mě klidně napište a můžeme, ten, kdo napíše fakt první do komentu, tak si ho přidám na Skypeu a bude moct s náma se mnou zahrát další mapu a pokud se mu to bude líbit, tak může natáčet taky a budeme spolu klidně natáčet i videa. Takže tak, a to je asi pro informačku všechno, což jsem chtěl, takže hry, to taky, informačka, jo, dobré, to by bylo asi všechno o tom natáčení a nějaké třeba dobrodružství z Minecraftu, teď jsem si ho zase stáhnul, takže funguje. Nějaké dobrodružství, jak natáčí někteří let's bych taky rád chtěl natočit, jenže nevím, prostě nemám nikoho, ani server na to nemám, jo, kromě kámoše, který si podělal totálně fatálně komp, jo, a kromě druhého kámoše, který nemá mikrofon, takže perfektní. No tak dobře, tak kdo napíše jako první fakt do těch komentů, tak si ho přidám na Skypeu, zavoláme, natočíme nějaké video, třeba Minecraft a nějakou mapu, třeba nějaké dobrodružství nebo něco takového. Jo, takže to je asi pro informačku všechno. A tímto se s váma asi loučím, tak zdar.